bien. Já už jsme, tak, už jdeme pryč, všechno. No, tak uvažujte hlavou, pro boha. To je střecha, tohle. No natočte si to, vy jste normálně takový.
¡Camo! Normálně tři, ve skateu a... A uklidit to? Dá, tady to je fitness. A tady s tím lidi mají problémy. Tady s těma schodema, protože musíš zastavit brzo předtím, jo?
jídlo. Come on!